Zdar děcka, tak já jedu prozkoumat Minsk. Jsou tady v 10. patře paneláku na jižním předměstí Minsku. A zdá se, že výtah nejede. Привет! Лифт не работает сегодня? Нет, не работает. Сломался. Сломался, ага. Окей, удачи. Спасибо. Там, кам теď еду, бих могал доед метром, автобусом, троллейбусом. Ale je to na druhé straně Minsku, takže já bych chtěl využít toho, že kolem Minsku vede okružní dálnice a myslím si, že poté bych tam mohl být rychleji. Nevím, kde přesně tato dálnice je, ale už ji slyším, takže si myslím, že musí být někde blízko. Po dálnici samozřejmě nepojedu na skateu, ale pokusím se něco stopnout. Tak děcka, za 30 sekund mám auto. Privět, očin, spasiba, já Pavel. Michail. Spasiba. Tohle bylo prostě za 10 minut, jsme objeli na druhou stranu Minsku. Úplně bomba, metrem by to trvalo hodinu. Já vysednu a jdu hledat vodu. Očin, spasiba, Michail. Udávše. A nejsou si úplně jisté, jestli v Bělorusku, ale jo, dávají tady přednost na přechodu, to je úplně super. Tak tohle je akvapark v Minsku a pokud mě znáte, tak je vám úplně jasný, proč hledám vodu. Ne, že bych se teda chtěl vykoupat v akvaparku, ale vedle akvaparku má být něco, co mě velice zajímá. A děcka, já už to vidím a dokonce vidím, že je to v provozu i tady v tomto chladným počasí. Už jste to uhodli? Ještě ne? Pokud jste to ještě neuhodli, tak se pojďte podívat, co tady mají v Minsku. Tak jako u nás na Priglu. Já mám vlek, oni mají vlek. Oni mají dva! Mají tady dva vleky a jeden systém je naprosto jednoduchý a to dokazuje to, že abyste si užili zábavu na vodě, tak nepotřebujete mít nic sofistikovaného. Prostě jedna traverza, na každé straně lano, ukotvení lanem dozadu. Dokonce ten motor nemá ani převodovku. A ta zábava na té vodě je úplně stejná. Musím říct, že se mi opravdu líbí entuziasmus zdejších jezdců. Je polovina září, je všední den, je dopoledne a je zataženo. A přesto na obou vlecích je plno. Kdybyste přišli na kterýkoliv vlek v České republice během dopoledne ve všední den při takovémto počasí, tak by tam nikdo nebyl. Ale jestli v Minsku, si oblečou neopreny a jdou na vodu. Tak jdeme na to. Kde není moře ani oceán. A zde Veronika. Veronika zde. Privět. Privět. Wakeboardistka z Minsku. Já tady jdu park, wakepark. A kolik let už katáš se na wakeboardě? Je to můj druhý sezon. Druhý sezon? Znáči, že znáš čučut prigať, ili što? No, konečně, čučut. Čučut.
Tak tady je druhý vlek, ten už je vyšší a větší, má 9 metrů a délku 220 metrů a já se moc těším, jak tady půjde rally a taky jaký tady mají překážky. Tak tohle byl Wake Park, River Park, ahoj! Když už jsou teďka na okraji Minsku, tak toho využiju a pojedu pryč z města. Já vás tak dať zde vysažu. Da, je to na autostanci ideálně, tam da. Já sprašu, kdo pojede. Super. Спасибо. Да не за что, всегда пожалуйста. Stopování s elektrickým skejtem je naprosto výborný, protože nikde nemusíte chodit pěšky. Tak tady uprostřed lesa takovej kostel. My tady máme menší zastávku a v Bělorusku je hodně lesů. Tady je les a uprostřed lesa nemocnice. Velice pěkný, člověk je aspoň v klidném prostředí. Spasíme. Tak jsou tady uprostřed lesa a vůbec nic nejede. Tak jsem čekal. A vzal mě Igor, privět. Привет. Это ты на скейте? Так на скейте, да. Ну и как получается? Но, как я сейчас смотрю, смотрите, здесь кончится асфальт, здесь на скейте невозможно. Ну бывает, а что ж делать? А ты откуда? Я с Брна, с Моравии. Tady to člověk na mapě nepozná, protože tady je prostě cesta, ale není asfaltová, takže na skateu by mě to teda moc nejelo. Privět, zvíníte, zde skazali tam najbalšaja hara Bělorusy. Daleko je to? 2 kilometry asi. Ok, spasiba. Jede autobus, ale tím musím jet, ten je naprosto kultovní, já chci tady tím autobusem. Ještě dobře, že tady mám elektrický skate. Tak asi si říkáte, proč cestuju tady uprostřed ničeho a hledám tady mezi lesy něco. Co tady hledám? Tak dívejte se. Víte, že chodím po horách a v každé zemi, kde cestuju, vždycky chci vylézt na nejvyšší bod dané země. No někde je to těžší, že jo, když jsou tam velké hory, ale tady v Bělorusku, tohle je ono. Tohle je Děržinská hara. Nejvyšší vrchol Běloruska.